Ahoj, zdravím všechny nadšené houbaře a houbařky, vítejte opět na mém kanále Šumavská houbička. Máme jaro a aprílový přehánky, takže trocha sněhu. No, co by ne. I tak já vyrážím do lesa, však víte, že já jsem prostě celoroční houbař a ať je sníh, vítr, slunce, vždycky mě najdete v lese. No a dneska bych vám chtěla ukázat houby zvané ucháče. Ucháči jsou houby, které vyrůstají vlastně na jaře, v létě a i na podzim. A vy si určitě říkáte, proč by vás měly tyto prašivky v uvozovkách zajímat. Pokud jste jarní houbař a zejména lovec smržů, tak určitě musíte znát dva druhy jarních ucháčů. Jeden z nich je jedlý a jeden z nich téměř smrtelně jedovatý. Takže pojďme si tyto druhy ukázat, abyste příště v lese byli zkušenější a věděli jste, zda jste našli právě ucháče anebo smrže. Tak jdem na to. Tak jo, a já mám velkou radost, protože jsem aktuálně na místě, kde vám můžu ukázat prvního ze zástupců ucháčů. A začneme pěkně zostrat. Je to právě ten jedovatý druh, o kterém jsem mluvila. Ucháč obecný. Je to asi největší strašák jarních houbařů, protože právě tato houbička je prudce jedovatá, v mnohých případech může být opravdu až smrtelně. Takže pro jarního houbaře je úplně bezpodmínečný prostě tuto houbu znát a poznat. Tak abyste byli právě těmi zkušenými houbaři, tak si jdeme na tuto houbičku podívat pěkně zblízka. Tak, tady je máme tři kousky, tři kluky ušatý. Ucháč obecný je, jak už jsem zmiňovala, jarní houba a můžete ji v té jarní přírodě najít od dubna až do června. A to jak v opadu, tak třeba na pařazech jehličnanu. Úplně nejčastěji ho osobně nacházím pod borovicemi, v takové písčité půdě a dost často právě třeba u lesních cest. Nejčastější moje lokalita je u takové lesní skládky, kde nacházím právě i smrže z okruhu smrže vysokého. Ale vraťme se k tomu ucháči obecnému. Jak vlastně vypadá? Ten klobouk, jak vidíte, je takový tmavě kaštanově hnědý a hodně mozkovitě sprohýbaný. Má zhruba od 3 až do 10 cm v průměru. Nožička bývá bílá, někdy s lehce žlutavým tónem a někdy může být i trošku do červena nebo do hněda. Záleží také na stáří toho ucháče. Tvar té nožičky bývá valcovitý, trošku jamkatý, někdy až provazcovitý. Co se týká vlastně vůně ucháče obecného, tak když si očucháte, tak on opravdu příjemně voní, takže by se i mohlo zdát, že jde o houbu jedlou. Ale jak už jsem řekla, je to houba jedovatá. Zajímavý je, že dřív byl ucháč obecný považován za jedlou houbičku a dokonce byl i na seznamu tržních hub. Ovšem, po několika otravách už vlastně byl z toho seznamu vyndán a dnes už je uváděn jako jedovatý s možnými smrtelnými následky. Ty účinky a příčina těch otrav v podstatě jsou pořád tématem nějakých výzkumů, ale zdá se, že ucháč obecný obsahuje toxiny, které vyvolávají podobný průběh otravy, jako je například u naší nejedovatější houby nebo jedné z nejedovatějších hub muchomurky zelené. Množství těch toxinů v podstatě hodně kolísá u těch ucháčů obecných. Záleží na tom, jak starého ucháče byste sebrali. Platí, že vařením a sušením ucháče obecného se ten obsah těch jedovatých látek hodně mění a tedy prudce klesá. Osobně ucháče obecného opravdu nezbírám a i když v některých zemích je stále prodáván a stále je na tom seznamu tržních hub, tak já prostě sběr této houby určitě nedoporučuji a spíše bych doporučila si najít právě ty výborné a jedlé smrže. Já jsem se přesunula zase o něco dál a řekněme si, že přituhuje. Nasadila jsem rukavice, protože fakt už je kosa. Ale co mě trošku zahřálo u srdce, je další nález. Ucháče a tentokrát obrovského. No, vím, že to není úplně reprezentativní plodnice, což mě trošku mrzí. Na druhou stranu jsem ráda, že jsem vůbec nějakého ucháče obrovského našla. Takže pojďme si na něm ukázat, jak tento druh jedlého ucháče vypadá a říct si o něm nějaké ty informace, které zkrátka jako houbař potřebujete vědět a znát. Jak vidíte, tato houba je velice mohutná a poznáte ji tak, že
Noha je velice široká, krátká a opravdu je masivní. Jo? Oproti jedovatému ucháči obecnému velice výrazný rozdíl. Ten klobouk je rovněž mnohem větší, může dorůstat opravdu až do 20 cm průměru. A důležitá je také barva toho klobouku. Klobouk je oříškově hnědý, bez rezavých tónů a i to sprohýbání mozkovité toho klobouku není tolik výrazné. A když už jsme si řekli o těch jarních ucháčích, tak bych ještě chtěla zmínit jednoho ucháče, kterého nacházím pravidelně na podzim. Je to ucháč čepcovitý a je to ucháč, který je rovněž jedovatý. Tohoto ucháče můžete najít zejména na jehličnatých stromech a během toho podzimu. Já si myslím, že není tolik hojný, ale když už ho objevíte, tak je dobré vědět, o jakou jedovatou ho bude. Tak a protože máte rádi srovnávačky, tak jsem vám tady jednu přichystala. Jak vidíte, máme tady ty dva druhy ucháčů, které jsem dnes našla a také jsem si přinesla jednoho smrže obecného, abych vám mohla ukázat prostě tyto tři houby vedle sebe. Pokud se na to podíváme takhle, tak je to v podstatě hodně jasná záležitost, ale když to člověk najde jednotlivě, tak si třeba zase tolik jistý není. Takže pojďme si ukázat ty znaky, které vlastně ukazují na odlišnost těch jednotlivých druhů těchto jarních hub. Začnu s tím smržem. Já už jsem dělala předchozí videa o smržích, takže pokud se na ně chcete podívat nějak ještě více podrobně, tak určitě si pusťte ty předešlý videa o smržích, kde to všechno ukazuju více dopodrobna. Ale takhle v rychlosti, jak vidíte, ten klobouk je plný jamek. Pokud bych tohoto smrže rozřízla, tak bude vevnitř úplně dutý. Bude tam jeden dutý prostor. Jak noha, tak hlava je dutá. Co je ještě pro smrže typické, je to, že ten klobouček přechází v tu nohu. V tomto prostoru je to přirostlé. Dostáváme se k ucháči obecnému. Jak vidíte, tak tato houba je výrazně hnědá, má takové rezavé tóny hodně v tom klobouku a je to houba, která je mozkovitě sprohýbaná. Nejsou tam žádné jamky ani důlky, ale je to tak jakoby různě vzvrásněný a laločnatý. Tato houba má tu nožičku zprvu bělavou, později lehce žloutne. Je to houba, která vyrůstá zejména pod jehličnany, ale najít ji můžete i komár. Jo, tak komára tady taky necháme. Najít ji můžete i pod listnáči, ale já nejvíce nacházím pod borovicemi. Co se týká ucháčů, tak ty jsou uvnitř dutý, ale spíš tak jakoby komůrkovitě, jo? Není to jeden dutý prostor, ale je tam spousta malých dutých komůrek. Tak a dostáváme se ke třetím tady houbičce. Je to ten ucháč obrovský. Není už v nejlepší kondici, je to spíš ucháč za zenitem, ale k tomu porovnání si myslím, že tady poslouží. Tak, ten klobouček nebývá tolik tmavý jako u ucháče obecného, je spíše takový oříškově hnědý a někdy tam můžou být takové medové tóny té hnědé. Ta noha je opravdu statná, je široká a je krátká. Jak vidíte, tak je to opravdu rozdíl. Je jedlý, ale je potřeba několikrát převařovat a vodu scedit na dvakrát, aby byla ta konzumace bezpečná. Tak jo, já už jsem dneska vám ukázala všechno, co jsem chtěla a doufám, že vás to dneska hodně věcí naučilo, že vám to ukázalo ty praktické rozdíly mezi ucháči a smrži a taky, že jste se trošičku více ponořili do toho světa ucháčů. Zejména toho ucháče obecného je opravdu důležité znát, stejně jako ostatní druhy jedovatých hub. Každý praktický houbař by měl znát jedovaté druhy, které v určitém ročním období rostou. Takže doufám, že video splnilo účel, že jste zkušenější a že vás to i navnadilo k tomu, abyste vyrazili do jarní přírody a zkusili nějaké třeba ty jedlé ucháče obrovské anebo smrže najít. Já už se dneska s vámi rozloučím, doufám, že vás video bavilo. Určitě mi to dejte vědět do komentáře nebo mi hoďte nějaké palce nahoru, srdíčka, odběry kanálu. No a pokud byste chtěli, tak si určitě pořiďte něco z mého merče, který najdete na mém e-shopu šumavskahoubička.cz. Máte tam kvalitní nože, ponožky, čepice, hlavně moji knížku, kde máte spoustu informací i receptu. Tak jo, podpořte mě, sledujte mě dál a já se zase někdy ozvu z lesa. Tak ahoj.